Dobrý den. Kam to do bude? Šumanic, jedete do Šumanic? Tak prosím. No, děkuju. Co to je? Dobrý den. Taky do Šumanic? Taky. Doufám, že jste všichni. Jo, ano. Všichni. Tak, prosím vás, dělejte, my hrozně spěcháme. No. Vypadám snad jako nějaký pohřební vůz. Víte, jak mi tady říkají? Bavorovský kalič. Hoši, tenhle nám ujel. PT 3758. Já vím ještě víc, to byl nákladňák ze Šumanické cihelny. Stačil jsem si to přečíst na dveřích. Jo. Hele. Co to bylo? Žíznivá čára. Tak děkuji. No, prosím, račte, no. Naschle!